Zdravím vás. Jak vidíte, dlouhou dobu už nebylo video a já vám hned řeknu proč. Je to z jednoho prostého důvodu a to, že jsem měl počítač u opraváře. Takže protože v mém počítači byl virus, takzvaný, nevím jak se jmenuje. Byl to prostě virus a už tam není. Ale ten počítač je obnovený a taky jsem to měl kvůli tomu, že jsem, jo, vidíte, jak mám kurvy pod očima, já jsem jako 2 dny celý jenom pracoval, jsem úplně vyřízený. Ale nicméně počítač už mám, ale nemůžu obnovit ten systém, který jsem tam měl, protože že jo, tam může být ten virus, takže všechny hry instaluju znova. A další věc, že jsem ani nestihl přetáhnout si savey třeba z Minecraftu nebo takhle na flashku nebo na externí disk. Protože prostě jsem to tam dal najednou a zapomněl jsem trošku na to. No každopádně, teďko by mělo být video zítra pozítří, nevím, až nainstaluju všechny ty hry, ze kterých mám točit nebo ze kterých chci točit. Třeba v Amnézii mám zase to hrát od začátku, že jo, tam mám nahráno už, jsem to hrál, nevím, hodinu a půl. A teďko to musím hrát jakoby znova. Takže to tam musím dohrát do té fáze, taky v tom Drakesangu, že jo. A to je všecko vlastně. No takže uvidíme, jak to bude. Proto vlastně teďko nebyly videa. A já doufám, že jste to nějak přežili a zase teďko začneme. Takže to je asi všecko, co jsem chtěl říct. Pojď, vole! David Mrvíkoš, krskla skrz. Učom párak!